Hlava je mapa, slova jsou kompas. A já se ptám, jste tu fans nebo jste kompars? Máme kontakt? Vstřebal si text, koupil si kompakt? Nebo jsi to stáhnul do kompa? A jste vlastně vůbec ready poslouchat tyhle basy, tyhle výšky, tyhle středy? Poslouchat text, rejda lepí slova z abecedy. A kdo ví, tak ví, že tohle není derby ani debit, ale remake prvního alba. Na majku lidi, co máme rádi, a většinu produkcí dělal Talpas. A tenhle beat, co přeletěli Kavkaz, dělal Mabanua. Doufám, že si budeš mlaskat. Hip-hop je jako atlas, tak se dívej a víš, že i přes tu dálku jsme si najednou blíže. Ať už je to knedlo, vepřo, zelo a nebo líže. A teď už ti to vysvětlí jenom náš DJ. Dej práska, nastav uši. Oliver, Talpas, Mabanua, Hatchet. Tohle není test, tak si to zapiš. Pokud nás znáš, víš, že to platí. Jsme tým, tak tím si buď jistý. Podporujem kvalitu, žádný listy. Náš styl, úplně z jiný misky. S kým máš tu čest, po poslechu zjistíš. Oliver a Talpacino, máme na vážino. Tak si posluš, žhavá věc přímo z roštu. Hrém nahlas, nikdy ne tichou poštu. Pošteluj si zvuk, ubal stovku, nasaď sluchátka. Vychutnej tak po taktu, unikát na scéně plný zvratků. Nastav uši, zvedni hlasku. Super.